Tak dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Od tabule, kde zpovídáme inspirativní učitele z naší základní školy. Já se jmenuji Martin Kozel, mám tady děti, jsem fanda školy a tak trochu jsem taky od Fochu. Vedu organizaci Učitel na živo, zabývám se vzděláváním budoucích učitelů a podporou ředitelů škol. A se mnou dneska tady je Martin Vodička. Dobrý den. Dobrý den. Martin Vodička je zástupce na naší škole, je učitel tělocviku, je to tady člověk, který už v Černošicích žije přes 20 let, původem z Prahy, má tři děti a možná co byste do něj neřekli, že jakkoliv vypadá teď spořádaně a všechny nás tady samozřejmě učí o tom, jak správně žít, tak má za sebou taky ty lumpárenský svý leta. Komu se podařilo zapomenout třídní knihu v hospodě, můžete si někdy vyslechnout tu historiku od Martina. Uh, A nebo jak uh, si musel tajně na brigádách vydělávat na vylomené dveře uh, ze školního zájezdu, z lyžařského zájezdu, když se uh, v pozdní hodiny dobývali zpátky do chaty uh, se zapomenutými klíči. Tak to, si, to všechno si můžete někdy vyslechnout, kdyby vás to zajímalo. Uh, Martine, my se teďka pustíme tady, nás hroz zajímá uh, co nejvíc věcí o vás, protože se staráte o naše děti, uh, tady je vedete, na té jejich cestě životní, tak nejvíc by nás zajímalo, jak jste se dostal k učení vlastně, jak, jak kudy vedla ta vaše cesta. Tak já jsem vlastně někdy na střední škole jsem zvažoval, co by vlastně mě naplnilo nebo co bych chtěl dělat. Samozřejmě byly nějaký dětský takový ty ideje, že pilot a podobně. Ale když jsem pak vlastně v 18 letech odmaturoval, tak jsem se vydával přihlášky na vysokou školu a zároveň jsem přemýšlel, že bych někam nastoupil do zaměstnání. No, a asi tam to bylo o tom dáno, že moje matka vlastně byla učitelka, takže z učitelské rodiny. Tím pádem jsem trochu to k tomu tíhnul, takže jsem v 18 letech nastoupil na základní školu a začal učit což bylo o tom, že samozřejmě neskušený, bez vzdělání jsem nastoupil a hned první úvodní hodina byla v deváté třídě mm -hmm. a za zkouška, protože tam byli někteří žáci, kterým bylo samozřejmě 15-16 let, takže to byla taková jako asi bych řekl takový ten moment, kdy je člověk nejvíc nervózní, prostě teď se bojí, že něco zkazí a tak dále jestli prostě ty žáci ho přijmou a podobně, protože každý začínající učitel ví, že v poslední době se stává, když nastoupí na novou školu, takže ty žáci starších ročníků ho takzvaně testují, jestli prostě obstojí na té výuce, v té komunikaci s nimi a podobně, takže pro ty začínající učitele je určitě těžký začínat v těch vyšších ročnících. A já si to pamatuju, že samozřejmě to byl velký takový krok a tenkrát jsem byl hrozně nervózní, když jsem přišel před tu třídu a měl jsem samozřejmě s nimi komunikovat. A bylo to takový hodně těžký ten začátek. No, no jak dopadla ta první uh, Myslím si, že to bylo celkem v pohodě. Myslím si, že žáci byli jako vstřícní, protože uh, vlastně, co se týká věku těch pedagogů, tak víme, že se pořád říká, že ty pedagogické sbory jsou přestádlé, že ty mladí lidé do toho školství nechodí. Uh, a vlastně to už bylo tenkrát takže v tom sboru moc mladých učitelů nebylo, v tomhle věku teda vůbec nikdo, takže oni byli asi nadšení, že bude mít někdo mladý, tak tím pádem možná ke mně byli jako schovývavější a v podstatě si myslím, že to bylo asi v pohodě, ale myslím si, že teďka s odsupem, když na to koukám z pedagogického hlediska, tak určitě tam byla spousta chyb a spousta jako takových věcí, který bych teďka určitě neudělal, ale zkušenost je prostě zkušenost. No. A co jste vlastně šel učit? Jako... Já jsem nastupoval a tenkrát to fungovalo tím způsobem, že na té škole, kde jsem působil, tak oni potřebovali doplnit předměty. Takže samozřejmě jsem měl tělesnou výchovu, měl jsem matematiku, měl jsem fyziku. Takže tady v té deváté třídě jsem dostal fyziku. Tak co zbylo vlastně? Přesně tak, no. Byla tam nějaký pracovní činnosti, tam ještě byly, nebyl to ani plný úvazek byl to jenom částečný úvazek. Vím, že tenkrát plat byl, můj první plat byl asi 18,60 korun, takže to bylo a samozřejmě takže nízký. Jste to měl čerství, že jo? Protože jste to pár let zpátky učil. No, bylo to vlastně o tom, že jsem se snažil řídit jako takovým tím stylem, jako že nechci dělat ty chyby těch pedagogů, které jsem zažil a chci být samozřejmě stoprocentní a chci, aby to mělo vlastně nějakou kvalitu, ale ono, jako je to celkem složitý, to převést té teorie do té praxe, mm -hmm. ale to by asi museli posoudit sami ty žáci. Je pravda, že se s nimi stýkám ještě teďka vlastně s odstupem, když jsou nějaké srazy žáků z základní školy, jak jsem vždycky zván takže se mi stává, že jsme na tom srazu, tak oni říkají, že no to je náš učitel z základní školy, tak všichni jako koukají a říkají se, tak to je nějaký divný, jako teď oni jsou vlastně věkově stejné, tak se jako diví vlastně, jak to jako k tomu mohlo dojít, no. No, takže jste teda takhle se pustil eh, hnedle postřední střední eh, do a pak, a pak někde v Praze předpokládám do Bylo to na Zbraslavě, tam jsem byl 10 let. A vlastně... U toho jsem studoval. Samozřejmě dálkový studium bylo problematický, protože většinou těch dálkových studií, myslím, že i kolegové dneska potvrdí, je to o tom, že musíte mít nějaký den volna v tom zaměstnání a ty vysoké školy se k tomu stavěly tím způsobem, že říkali, No to je sice hezké, že chcete dálkové studium, ale my potřebujeme, abyste měl nějaké prezenční, nějakou prezenční účast, abyste tady měl a to prostě jako se musíte uvolnit ze školy. No ale školy samozřejmě nechtějí uvolňovat na ty studia. U nás teda to funguje tak, že na zdejší české škole to umožňujeme učitelům, ale vím, že tenkrát z Braslavy to nešlo a že to bylo prostě problém, takže hmm, vlastně jsme to často řešili tak, že jsem si musel žádat o individuální plán a tak dále, takže to bylo jako dost komplikovaný. No. Uh, už tenkrát se ty to vlastně připál. Utištění. Ne, ne uh, vlastně bylo to informační studia a knihovnictví, uh, s tím, že uh, vlastně teďka to, co jsem jako dostudoval dál, protože um, samozřejmě tam jsem začínal, takže jsem měl titul jenom Dis, pak samozřejmě nastal bakalář a teďka vlastně magistr, tak. Uh, Vlastně při tom studiu jsem prošel si nějaké ty různé, ty různé obory, takže teď mám vlastně vystudováno jako první stupeň a e, speciální pedagogiku. Mm -hmm. Takže, mm, ale říkám, při tom zaměstnání to bylo trochu jako komplikovaný a mm, asi jako není to úplně jednoduchý pro ty učitelé, kteří si chtějí dodělávat prostě tu kvalifikaci, ale mě vlastně nic jiného nezbývalo, než to dělat při zaměstnání. No a vy jste teda takhle jako přičich k tomu učení hned mladá a co vás na tom chytlo, že jste u toho prostě zůstal vlastně už celou dobu? Je to asi o tom, že ta práce je velmi kreativní, je to tak, že není stereotypní, protože každý ten žák je úplně jiný, každý ten kolektiv je prostě jiný a vlastně není to ta klasická kancelářská práce ubíjející. Teď jako samozřejmě dělají lidé různé kreativní činnosti, třeba jako výtvarné a podobně. Ale je to prostě práce, kdy pracujete s lidmi a musím říct, že vlastně je to zároveň, by se dalo říct, můj koníček, že je prostě práce s těmi dětmi, že si nedokážu představit, že bych dělal něco jiného. Samozřejmě mám nějaké další práce, ale tohle je jako by to gro, co v podstatě mě naplňuje. No. Mám nějaké další práce, jak to myslíte? Tak já samozřejmě ještě podnikám v oblasti IT, Plus samozřejmě nějaké školení ohledně IT, plus vedu nějaký florbalový oddíl. Jo, ale to je spíš taková jako zájmová činnost, protože se to nasčítá dohromady, tak to dává jako denní, denní porci 12-16 hodin, takže. To koukám, to Se nedudíte? To určitě ne, no. No a co vás na tom teda nejvíc baví na ty práci s dětmi? Myslím si, že to je o tom, že já se snažím něco vlastně těm žákům předat, nějakou, vlastně nějaký společný cíl toho, co chci, aby dosáhli. A je to výzva v tom, že ta práce s těmi dětmi, jak je vlastně, i když je to pracujete s kolektivem, tak je to v podstatě stále individuální práce, protože ty žáci, každý, každý má prostě nějakou osobnost, má nějaké samozřejmě pozitiva, negativa, jako každý z nás. A mm, pro mě pak je jakoby to pozlátko té práce to, že ty žáky vidím v dospělosti, kdy vlastně oni se někde uplatní, někde pracují, jo, stanou se z nich třeba i známé osobnosti a e, vlastně to se mi na tom jako líbí, Jo, a teď, když to jako přeženu až úplně do extrému, tak bývalí žáci samozřejmě působí i na zdejší škole. A mm, mám takový jako pocit vnitřní toho, jako, nevím, zadostí učinění, že vlastně, když ho vidím v té práci s těmi dětmi, tak mi přijde, že prostě třeba jsem jako malinka to přispěl k tomu, že teď dělá nějakou práci, která mi přijde pro tu společnost jako super a přínosná. Mm -hmm. Takže takový pocit smyslu plnosti naplnění v tom. Asi takhle nějak. No. A když teda ty děti učíte, tak co je pro vás nejdůležitější je naučit? Co je ta věc, na kterou prostě jste nejvíc hrdej, když se to podaří? Myslím si, že to je kooperace jejich mezi sebou, sociální vazby, když prostě vím, že v tom kolektivu, teď dám příklad třeba, ať už se to týká nějakých stěžených předmětů, které jsem dřív učil, nebo teďka té tělesné výchovy, tak přestože každý to má nastaveno jako jinak od toho prvopočátku, protože nejsou všechny děti prostě matematicky nadané, nebo nejsou všechny ty děti na tělesnou výchovu, tak že se naučí při té, při té výuce jako té toleranci k sobě, plus třeba když se dělají nějaké vlastně věci, které jsou skupinové, takže dokáží vlastně jeden s druhým jako vycházet, komunikovat a pak ve finále vlastně to přinese třeba nějaký výsledek v nějakých soutěžích. Jo, u toho, co vlastně se týká třeba matematiky, tak tam třeba, když jsem ji učil, tak jsem byl vlastně nadšen z toho, že když ty žáci pak měli úspěchy při přijímacích řízeních nebo případně na nějakých matematických olympiádách a podobně, Jo, ale je to samozřejmě samozřejmě dáno o tom, že ten žák musí mít i nějaký vnitřní, nějakou vnitřní motivaci nebo nějaký přístup vlastně zodpovědný. Protože hm, nelze to jenom jakoby obsáhnout v tom, co vlastně se mu snaží učitel předat. Protože tady to vlastně je vždycky o tom, že když ten žák dosáhne úspěchu, tak mu se říká, jako u učitelů, jako třeba například, jako co považujete za nějaký svůj jako úspěch nebo to, ale spíše to funguje tak, že ten učitel je jenom prostředník, vlastně ty žáky vede a úspěch má ten žák, takže pro ně spíš uspokojení to, že ten žák je spokojený, je dejme tomu šťastný, nebo uh, má nějaké vnitřní prostě, um, nějaký vnitřní pohled jako na tu školu jako pozitivní. Máte zažit nějaký příklad, kde se to jako zhmotnilo tady ta vaše jako... Toho naučit se spolupracovat a, a, a mít ty, ty jako dobrý sociální vazby. Něco, na čem by se tolo dobře ilustrovat, něco, na co jste byl prostě hrdý třeba. Ne, no, já třeba, když to převezmu jako do současného stavu, tak přesně u toho příkladu, co je florbalový oddíl, tak to je zajímavá činnost, kam dochází děti, které jsou vlastně, tomu, věkově rozdílné. To znamená, že třeba v té určité kategorii je 2-3 roky rozdíl. Ty děti tam spolu nějak existují, spolupracují a tak dále. A teď třeba ve škole často bývá, že mají mezi sebou třeba problémy ty žáci. Že v tom třídním kolektivu nebo v těch třídních kolektivech, protože samozřejmě tam dochází žáci napříč těmi ročníky, tak v těch třídních kolektivech mají třeba mezi sebou spory nebo úplně spolu jakoby nevychází. Ale při tom sportu, při tom florbalu, i když tam samozřejmě občas nějaký ten konflikt nastane, tak ale spolu vlastně spolupracují, fungují a přijde mi to pak samozřejmě zvláštní, jak, jakoby, jak bych to nazval nějaký institucionalismus, že vlastně přijdou do školy a najednou prostě jsou ve škole, tak, tak prostě se to změní, ale na těch zájmových činnostech to prostě funguje úplně jinak. No. Takže to asi, jakoby bych řekl, že... Mm, je vlastně takový zvláštní a člověk vidí, že vlastně, když se s těmi dětmi pracuje jako mimo tu školu, tak ty děti jsou, se chovají třeba rozdílně než v té škole. No. A podařilo se vám to někdy i ve škole, jako v rámci dílky, že se fakt jako dobře dala dohromady ta prostě. Většinou to bývá na sportovních soutěžích, že když jedeme na nějakou sportovní soutěž, tak se stává, že tam se potkají třeba děti, které spolu by vlastně ani jako úplně nekomunikovaly, protože mají jiné zájmy, mají jiné činnosti, jsou z jiných tříd, ale přitom na té soutěži vlastně spolu komunikují, musí spolu, já nevím, nějaký ten sport absolvovat a tak dále. V podstatě se podporují, fandí se a, a podobně, takže pak je to vlastně takový jako naplňující, že vidíte, že vlastně žáci, kteří jsou absolutně rozdílní, tak ve spolupráci vlastně vytvoří nějaký silný tým nebo nějaký skvělý výsledek pro školu a zároveň samozřejmě se i stává pak, že to má návaznost, že spolu začnou komunikovat v rámci toho ročníku, i když nejsou ze stejné třídy. Takže asi tak nějak. A zažil jste třeba i nějaký horký chvilky, no, pak prostě se to nedařilo. Tak horchý, horkých chvilek ve škole je celkem dost, ale uh, jde o to asi... Um, jak nějakou, o kterou byste měl chvíli se podělit, která může být taková? Horká chvilka? Ono no, je to jako těžký, protože samozřejmě, když se podívám jako zpětně, tak uh, ono už vás vlastně jakoby... Těžko něco překvapí. On se říká, že když jste prostě jako dobře, dnes, jako vlastně letos je to 30. rok, co působím jako vlastně ve školství, a takže už jen tak něco vás jako nerozhodí, nevyvede z míry, ale uh, jako určitě něco by bylo, ale nejsem schopný teďka jako si na nic jako přímo vzpomenout, že by byla nějaká jako těžká, složitá situace. Uh, spíš jako s so organizačních věcí, jakoby, že někdy se prostě stane, že mm, je to prostě komplikovaný něco zařídit nebo něco udělat a tak dále, ale obecně jako asi při práci s dětmi to tak jako není, ale spíš, když přesně se něco má jako zajistit pro ně, takže to bývá někdy komplikované a takový jako stresující nebo případně mm, vlastně těžko řešitelné. <tějí významení> No, a vy dneska už nejste jenom učitel, že jo? učíte tělocviky trochu, ale jinak spoustu práce vám zabírá tady zástupcování. Tak co vlastně je to, co, čím vy tady trávíte nejvíc času? Tak měl by to být vlastně jakási podpora učitelů ohledně IT, to znamená informačních technologií. Měl by to být vlastně dohled nad provozem školy. To znamená, ať již ohledně z rozvrhu, suplování, vybavení školy, dohledy vlastně nad všemi těmi přístavbami a podobně, kdy vlastně úřad se snaží tu školu zvelebit, což konec konců asi je vidět, nejenom jako v rámci třeba sportovního areálu, ale vybavení učeben. A jde o to, že vlastně to funguje tím způsobem, že udělá nějaké výběrové řízení, ten dotyčný vlastně udělá nějaký návrh a pak to spočívá na škole, aby to zpřipomínkovala, případně aby to převedla nějak do praxe a aby dokázala vlastně, že tu věc, co se, ta věc, co se provede, ta úprava, aby to bylo vlastně ku prospěchu věci. Jo, aby to nebylo tak, že vlastně vy vytvoříte nebo necháte si předělat nějakou učebnu a ta učebna je vlastně nepraktická, těžko se v ní učí, jsou tam nějaké, jak řekl, nedorazy a podobně. Samozřejmě nikdy všechno se nepovede úplně stoprocentně, ale jakoby je asi důležitý se tomu věnovat, protože v dnešním době ty učitelé samozřejmě nehledají jenom místo, jak bych to řekl, kvůli náplní té práce, jako se žáky a tak dále, ale i kvůli tomu okolí. To znamená, že ten učitel samozřejmě chce mít nějaké vybavení pro tu výuku, potřebuje samozřejmě nějaké zázemí, potřebuje, aby vlastně mohl pracovat s nějakým pomůckami a tím pádem tahle ta věc jako obecně je jakoby asi v mé kompetenci, plus samozřejmě se na mě obracejí začínající učitelé ohledně nějakých těch věcí, co potřebují, aby fungovali nebo aby jim s něčím pomohl. No a zároveň druhý stupeň, protože to je takový obsáhlý, jak bych to řekl, jako obsáhlá kniha, který vlastně je potřeba jako s těmi žáky pracovat. A tam často bývá samozřejmě problém, protože ty děti se dostanou do věku puberty. A mm, spousta řešení těch nějakých krizových nebo problematických situacích se snažím s těmi žáky komunikovat uh, a vlastně dohlížet na to, jak by to asi mělo být. Ale to je vždycky jako individuálně a mm, je to otázka samozřejmě, jak kdy u koho se to daří nebo nedaří. Takže jako by kromě učení. <kly> děláte ještě tuhle tu podporu žákům a pak máte poměrně velkou agendu spojenou s provozem té školy. No, tam se vlastně třeba ta agenda, která se týká, se týká samozřejmě komunikace a vyplňování všech možných hlášení, tabulek plus samozřejmě žádání o finance a takhle, takže často bývám samozřejmě v kontaktu s krajským krajem, s krajským úřadem a bývá tam samozřejmě i řešení nějakých věcí, které je potřeba dořešit, takže třeba udržitelnost projektu, když je tady požádán nějaký grant, tak dokládat vlastně, že máme udržitelnost projektu, což třeba souvisí s tím, že v té učebně musí být jenom nějaké určité předměty, Uh, musí se tam samozřejmě dělat třeba, protože to bylo zažádáno i z hlediska nějakých mimoškolních aktivit, tak nějaké mimoškolní aktivity tam zajistit, aby tam vlastně fungovaly, aby ten grant byl naplněn a vlastně ta škola nemusela, nebo úřad nemusela vracet ty finance. No a jak se stalo tohle, že se prostě z učitele stal tady vlastně provozní šéf v školy v něčem? To bylo dosti vyhrocené situace, okolnosti. A bylo to v době, kdy tady byl kdysi pan ředitel Moucha, který vlastně ukončil svoji činnost a e, přišla sem nová paní, zástupky, pan, nová paní ředitelka, než byla vlastně dočasně pověřena bývalá paní zástupně na půl roku a po konkurzu e, nastoupila nová paní ředitelka, která tady působila rok a měla nějakou vizi, že tu školu samozřejmě e, předělá. Že ji prostě jako posune někam, že ta škola bude fungovat lépe než předtím, ale úplně se to nepodařilo. Tu dobu si asi ty rodiče, co tady byli delší dobu, tak si pamatují. Bylo to velice hektické, počínaje jako v rozvrhy, počínaje vlastně výukou, jak bych to řekl, konfliktními vztahy ve sboru a podobně. A vyvrcholilo to tím, že ona vlastně dala výpověď, teďka bych nelhal někdy 29 6. nebo 36. s tím, že pověřila vlastně dočasným vedením školy dva lidi, nebo lepřičeno paní Formanou jako vedením školy a mě jako zástupce. A já jsem dostal vlastně za úkol, že mám připravit další školní rok, to znamená periodický sbor, zajistit na Když úvazky. Ten boom, ten vás... A jo, takhle přesně jako by během 24 hodin, že prostě 29.6. jsem byl učitel, 36. vlastně uh, mě požádala, abych se stal zástupcem školy s tím, že uh, na mě spadla vlastně veškerá tahle ta agenda plus uh, zajištění a tak dále. Tak já jsem do toho šel, vlastně ono to bylo tak, že předtím jsem se tady staral jako o nějakou tu IT podporu a nějaké tyhle ty věci už za období, kdy ona tady působila, že jsem vlastně už nějaké ty tabulky hlášení za školu vyplňoval. No, že, takže jste do toho skočil prostě takhle jako po hlavě a od té doby jste v tom. Jsem zůstal, no, protože m, vlastně jsem zůstal dál jako by zástupcem, a pak byla zvolena nová ředitelka a tam mě vlastně v té funkci nechala, takže... Vyhodně mm, to, jen to, jen to, protože tak začal jste jako učitel, chtěl jste bys těla dětma, o tom, že vás baví ta práce s dětma a tohle vlastně jako je trošku jiný job, tak... Uh, je to tak, že někdy je to únavné, ale ne jako z hlediska, uh, jak bych to řekl, té práce, ale je tam spousta, teď to řeknu, takového to papírování. Hmm. Jo, a to papírování prostě mám jako takovou, takový zvyk, že prostě to musí být jako stoprocentní. Že prostě nechci jako to nedotáhnout do finální fáze a když třeba samozřejmě je potřeba něco vyřešit, nějaký problém, tak mi nezbývá, než se do toho prostě ponořit a dořešit to tak, aby to bylo v pořádku. Protože není samozřejmě nic horšího, než když škola jakoby má nějaké chyby nebo nedostatky prostě v personalistice nebo v něčem takovým. Nebo případně samozřejmě, teď dám příklad, jsou nějaké hlášení, jako které se podávají měsíčně třeba o žácích se specifickými poruchami učení a chování. A vlastně tam se žádá na příspěvky pro ty žáky, to znamená zapraví na asistenty finance plus finance, na vlastně učení pomůcky. A to musí být prostě precizní, a musí to být v pořádku, protože když to není v pořádku, tak samozřejmě z kontrolní mechanismus to neprojde. A pak to vypadá, že si buď to škola chce polepšit, anebo naopak, že škola to zanedbává. Jo, takže tohle to třeba je jako někdy náročný, že samozřejmě ty tabulky nejsou úplně bych řekl, teď nechci jako urážit jako ministerstvo, ale samozřejmě tabulky nejsou úplně jakoby přívětivý, no. že vlastně to musí být zachovaná nějaká anonymita, zároveň ale vlastně oni nepočítají, že když máte těch žáků přes 100 v té anonimitě, tak když pak oni mají nové, nová vyšetření, tak vlastně v té tabulce to správně zaznamenávat, aby to, abyste vlastně měl přehled o tom, které to hlášení k tomu žákovi se vztahuje a které vlastně se má zrušit a které má následovat a podobně. No. Takže to je jako trochu komplikovaný, ale asi jde jenom o to prostě se v tom zapracovat. No. Tak tyhle ty věci třeba úplně nejsou jako to, co bych si představoval. Spíš asi je výhodnější nebo taková ta práce, která by byla lepší, je věnovat se tomu, že tu školu chcete někam posunout. To znamená, máte nějaký nápad, jak ta škola by se mohla lépe prezentovat nebo jak ta škola by mohla lépe fungovat a tohleto převíz do praxe je, myslím si, jako pro toho zástupce víc naplňující než tohleto papírování. A máte nějakou jako třeba věc, na který pracujete, kde by, v čem byste tu školu chtěli posunout? Vy nebo Tak já samozřejmě jsem mluvil o tom kdysi dávno, ale z hlediska, jak bych to řekl, velikosti školy to nelze a to je škola, že by měla sportovní zaměření. Ale to nelze úplně, protože tam by samozřejmě muselo nastat to, že by se dělaly třídy se sportovním zaměřením, to zná devět tříd postupně, protože by musela být každá v ročníku jedna. Teď naráží to na ten problém, že o tom je, že ta škola je sice rozsáhla, ale jak jistě víte, tak má se přistavovat ještě další učebny, protože kapacitně to nestačí, takže si dokáže představit ještě další jako budovu pro devět tříd. A další věc je, tak vlastně teď se žáci, nebo jak bych to řekl, úřady a obecní města dostávají příspěvky na žáky, které, kteří mají tady trvalé bydliště. To znamená, že když to vezmu kolem a kolem, pokud bych já tady měl devět sportovních tříd a měl bych tady žáky i z přilehlého okolí, to znamená řevnice dobřovice a podobně, tak vlastně na to škola nebude dostávat finance. Jo? Takže to je jako komplikovaný a vlastně nereálný. No a druhá věc, která by byla třeba fajn, a to zase naráží na komplikace, je třeba párová výuka na některé ty předměty, protože v těch třídách, samozřejmě u těch stěžných předmětů, jako je matematika, čeština, anglický jazyk. Tak ty děti jsou každé, každý, jak vlastně má je buď to na jiné úrovni, anebo je prostě problém s tím, že ten žák má nějakou specifickou, specifickou poruchu učení a chování a vlastně ten učitel si je musí rozvrstvit, musí udělat vlastně to, že se musí individuálně věnovat, musí rozčlenit si tu, ten, tu, třídu na nějaké kolektivy, kdy ví, že třeba ty žáci, kteří jako jsou bystří, pracují rychle a tak dále, tak aby vlastně jim zadával příklady navíc. Do toho samozřejmě ty žáci, kteří mají ty specifické poruchy, poruchy učení a chování, tak je potřeba s nima pracovat vhodně s doplňováním a podobně. Je potřeba ty žáky při té hodně kontrolovat. A pokud chce mít jako ten výsledek, aby to ty žáci měl, měl, měl pro to vnitřní u sebe uspokojení, aby ty žáci vlastně nabrali co nejvíc informací za ten krátký čas, který jako má možnost tomu věnovat, tak by bylo fajn, kdyby tam samozřejmě ty vyučící byly dva. My tohle teďka momentálně praktikujeme v oblasti vlastně informatiky, kdy na prvním stupni ve čtvrtých a v pátých třídách je vlastně přítomen vyučící, který učí informatiku a zároveň vyučující z prvního stupně, protože při práci s 24 nebo 22 dětmi, kteří mají pracovat s nějakým zařízením, ať je to tablet a podobně, Uh, tak je to samozřejmě pro jednoho člověka komplikované a mm, ten výsledek by nebyl odpovídající. Takže tam to teďka momentálně vlastně takhle máme, jo, ale mm, říkám, bylo by to i fajn to mít u těch stěžných příjmu jako matematika, čeština a podobně. To jsou tady ty uspokojivý sny, kdy třeba se nikdy stanou realitou. Třeba, ale říkám, tam to naráží na spoustu problémů, co se týká vlastně uh, právě jako obecně financí, protože m, díky těm tabulkám vlastně je, je potřeba mít nějaký počet vlastně, uh, nějaký, jsou nějaký normativy a nějaký počet maximálních pedagogů a při takhle velké škole by to bylo těžké. Takže vzkaz i pro rodiče našich dětí, pokud bydlíte v Šerošicích a nemáte trvalé bydliště, přehlašte si ho, škola bude prosperovat. No ty finance na toho žáka nejsou úplně zanedbatelné, ale není to asi jako to, co by dokázalo... Vlastně naplnit ten balíček těch peněz tak, aby tady, dejme tomu, bylo ještě o nějakých 10 pedagogů, 12 pedagogů navíc. To je prostě daný jasně normativy a tabulkami. Takže proto jako mnohdy se stává, že vlastně v těch, těch školách vlastně jsou méně početné skupiny těch žáků, že vlastně ta škola, anebo jsou soukromé ty školy, kdy vlastně. Tam tenhle ten problém se snaží řešit tím, že mají vlastně menší počet žáků v těch třídách, jo? ale ve státních školách to tak není, protože Černošická škola je klasická státní škola, i když se samozřejmě snaží, aby byla ta lepší státní škola. V čem jsou pro tu vaši práci důležitý rodiče? Hmm, myslím si asi, že je to vždy v podpoře toho, co ta škola jako dělá komunikace s rodičema je někdy složitá, ale vlastně rodičům i učitelům jde o to samé. Akorát, že právě si to jako s těmi rodiči vyjasnit, vyříkat si to v podstatě o tom, co vlastně, kde je ten problém, a nebo naopak, co si vlastně představuje ten učitel od těch žáků, od té třídy, a aby vlastně ten rodič měl takový ten vnitřní klid toho, že ten učitel se stará o to, aby opravdu hm, ty děti dostaly nějaké vzdělání, ale že samozřejmě se snaží třeba pracovat i na těch sociálních vazbách a podobně. A že i když je to velká škola, je to velké množství dětí, takže to není jako odosobněný, a že hm, vlastně každé to dítě je důležité. A to někdy prostě v tom množství a v těch nařízeních a v těch různých věcech to vypadá, že vlastně ta škola má, jak bych to řekl, takový to, že je to množství dětí a je to odosumění, ale to tak jako úplně není. Jo? Protože vlastně při různých periodických radách nebo případně i když ty učitelé komunikují spolu v rámci ať už kabinetu nebo v rámci nějakých předmětových komisí, tak se tam řeší samozřejmě ty žáci a není to určitě o tom, že by Prostě jsem chodil nějaký žák a nikdo o něm nic nevěděl. Mm. Je z logiky věci jasný, že asi učitelé z prvního stupně, jako, hm, pokud, Největší, učitele, jakoby, uh, nebo takhle, pokud toho žáka neměli ve své třídě, tak na druhém stupni asi těžko vidí, o koho jde. Ale uh, zase naopak, uh, vlastně komplikace bývá, když přechází žák z prvního na druhý stupeň, mm. protože ten třídní učitel ho zná úplně do detailu, když ho má nějakou dobu. To samozřejmě se stává bohužel, že z personálního hlediska se třeba na tom prvním stupni u té třídy vymění ten učitel třikrát, což není úplně dobrý, ale když je má opravdu aspoň dva roky, tři roky, tak je vlastně velice dobře zná, nejenom po tom, jak vlastně jsou schopní ty žáci deklamovat a prostě jako svý znalosti, jak jsou vlastně na tom po té nějaké stránce znalostní, ale zná je vlastně i po té stránce osobní. A tam vlastně v tom druhém, když přijdou ty žáci na druhý stupeň, tak na místo jednoho nebo dvou vyučujících jich mají 8, devět. Hmm. A teď je to prostě složitý pro ty žáky uh, se najednou aklimatizovat na to, že tenhle ten učitel má ten styl, ten učitel má jiný a tak dále. Přesný. A i pro ty rodiče. Protože byli zvyklí, že ten učitel z toho prvního stupně s nimi třeba hodně komunikoval, jasný. věděl, že prostě tohle to je jako skvělý pro toho, že jako co ten učitel dělá, a teď najednou prostě ten učitel z toho druhého stupně tenhle přístup jako třeba nemá. A se kterými rodiči se vám nejlíp spoluprace? Hmm, já myslím, že asi jako bych to úplně jako nesortoval, že s kterými nejlépe a s kterými nejhůře jsou rodiče, kteří samozřejmě nechávají moc se školou třeba nekomunikují, protože to nechávají jako hodně na učitelích a na tom, jak to funguje. Jsou rodiče, kteří se jako chtějí zapojovat do vlastně do té výuky nebo případně chtějí prostě spolupracovat s těmi učiteli, což je vlastně... A to je možné? A to je možné, protože tady máme samozřejmě projekt Začít spolu, kdy vlastně ty děti když se učí, tak spolu s nejenom s učitelem, ale vlastně jsou osloveni rodiči, že se některých těch hodin mohou účastnit, podílet se na té výuce a podobně. Je to samozřejmě zajímavý projekt, má to také svá, svá úskalí, ale je to v podstatě nějaká forma výuky, kdy se snaží vlastně i ten vyučující těm rodičům ukázat vlastně, jaká je práce s těmi dětmi v tom velkém kolektivu. A zároveň ty děti mají pocit, že vlastně mají, když samozřejmě tam je jejich rodič, no, tak mají pocit, že vlastně někdo v té škole s nimi je a že vlastně ta škola není jakoby cizí prostředí. Hmm. Ale m, říkám, no je těžko říct, jestli prostě ten způsob, co vlastně je. Je úplně ten stoprocentní, nebo jestli mm, je to jiný způsob a tak dále, Jasně. protože ta škola si může vybrat samozřejmě z těch projektů. Těch projektů existuje velké množství. Jsou i alternativní školy, které mají vlastně tu výuku postavenou jinak, mají postavenou třeba v blocích než místo po hodinách. Jsou školy, co, které vlastně, přesně tak, jako je to v tom začít spolu, nechtějí známkování, protože. Teďka ten trend je takový, že vlastně, což já jako by s tím třeba souhlasím u, těch, uh, nižší, u té nižší věkové kategorie těch žáků, že dávat známky je někdy pro ně stresující. A uh, ten žák má třeba skvělý vztah, já nevím, k nějakému předmětu a ten předmět ho baví a podá v něm skvělý výkony a jsou nějaké předměty, kde třeba mu to nejde. Hmm že to být výtvarná výchova. Prostě nemá volné zápěstí, prostě špatně se mu maluje, ta motorika je jemná, prostě u něj třeba tak skvěle nefunguje, takže ty jeho výkresy nejsou tak kvalitní. A teď je otázka, chci mu dát jako dvojku za to, že v podstatě uh, mu to tak nejde, anebo hodnotím ten jeho přístup. Jo? A takže prostě možná je lepší jakoby pak mu říct, jo, uh, já nevím, třeba tvé nápady jako výtvarné výchově zhodnotí to prostě slovně, no. že tvé nápady ve výtvarné výchově a tak dále jsou výborné, máš prostě snou, ale chtěl by to zapracovat trochu na technice a podobně. A ten žák má pocit pak samozřejmě, že není jako dvojkař v tom předmětu, ale má pocit, že vlastně ten učitel ocení to, že se snaží, ocení ty jeho nápady, ale že bohužel i sám vidí, že některé ty děti mají jako ty výkresy hezčí. Jo, použil jsem teda výchovu, nechci teda jako zkazovat nějak, jako ostatní předměty, ale že Jasně. v tomhle tom vlastně je to pro ty děti třeba ten start do té školy v první, ve druhé třídě je třeba asi jako přijatelnější, ale pak samozřejmě bez známek se neobejde, protože když chce absolvovat nějaké přijímací řízení na gymnázia více leta nebo Jasně. pak případně na střední školy, tak tam už ta známka musí být. No. Jasně. No a ještě mě řekněte, už jste tady dlouho na Černošické škole, tak proč, čím vás drží Černošická škola? Já jsem asi jako v tom tom vždycky byl jako patriot. A já jsem původně, když jsem nastupoval na Zbraslav, tak jsem říkal, že už tam budu, že už tam zůstanu, ale prostě po deseti letech, co jsem tam byl, tak to prostředí tam nebylo asi úplně tak, jak bych si představoval a vlastně jako schodou okolností a náhod jsem se vlastně dostal sem na výuku a takže i když tady, tady to prostředí mi přijde jako fajn. Uh, není to prostě sídliční škola, uh, není to tak úplně jako odtržené, jako že účel na sídliční škole nebo kdo zná, jak to funguje na sídlišti tak ví, jak to tam jakoby i ty školy. Tady vlastně si myslím, že přeci jenom, když to město je relativně velké už jakoby, tak ale pořád je to o tom, že nějaký ty komunitní věci tady fungovat mohou. A ta škola se neuvěřitelně za poslední roky zvedla ve vybavení a tak dále, takže když tady samozřejmě pořádáme nějaké akce, v podstatě i republikové, a školení, kdy vlastně se sem objednávají a zamlouvají si prostory prostě různé školící agentury, které vlastně, ať už by, které jsou vlastně garantem, nebo jsou, mají vlastně garanci od ministerstva školství a podobně, a školisté pedagogové z jiných škol, tak vlastně sami říkají, že jsou překvapení, jak ta škola je veliká, jak ta škola je vybavená, jaký, jaké má zázemí, a musím říct, že jsme tady třeba teďka měli v rámci nějakého projektu vlastně profesionální fotografii, který vlastně třeba i část z nich byla v porotě vlastně Czech Press Photo. A když tady vlastně teďka měli tu svoji prezentaci a pracovali s těmi žáky, tak odezva od nich byla, že to bylo fantastické, že ti děti měli obrovský zájem, že se tomu věnovali. Vlastně se nás ptali, jestli jsme nějak jako nebo jestli jsme <sík> prostě jako scháněli ten počet dětí, protože byl obrovský převis toho zájmu nad tím, kolik těch dětí se toho zúčastnilo. A přestože těch dětí bylo hodně, tak vlastně oni řekli, že to bylo výborné. Takže samozřejmě jsme s nimi domluveni, že uděláme druhou etapu pro další žáky. Jo, a bylo to takhle, a oni vlastně říkali, sami ty fotografové mi říkali, že byli překvapeni, protože byli na jiných školách a tam prostě se na ně tvářili třeba ty žáci kyselé nebo podobně. Jo? a takže pořád si myslím, že ať se tady řeší jako jakékoliv výchovné problémy, nebo ať se tady řeší jakékoliv trable v té škole, tak si myslím, že když pak navenek nebo přijde někdo zvenku sem, nebo to někdo, že naši žáci se účastní něčeho venku, tak si myslím, že rozhodně Uh, nedělají ani o studu, spíš jako dělají čest té škole. Takže tak. já jsem na ně jakoby hrdý, ale samozřejmě všechno se dá zlepšovat, to určitě, že jo. Ale um, jakoby myslím si, že tyhle ty věci vlastně jsou vidět, i když tady třeba máme organizaci nějakých okresních kol ve sportovních soutěžích, tak ty žáci se na tom podílí. A když vidím tu úroveň jinde a vidím úroveň u nás, jak ty žáci se o ně starají a jak vlastně uh, se snaží být prostě prospěšní a podobně, i když, jako řeknu, na druhou stranu, vynechají, když pomáhají při té spotovní organizaci, vynechají matematiku a češtinu. Jasně. nechci úplně rozmazávat. Příjemný ale, bonus. A příjemný bonus, ale mm, vlastně musím říct, že jsou jakoby v tomhle tomu zodpovědní a tak dále. Takže pak jako si říkám, že to je fajn, že vlastně ty děti jsou super. Hmm. Tak to je krásná tečka. Ještě by mě zajímalo, jestli máte nějaké další vášně, kromě tady školy, svého podnikání, a nějakého lektorování jsem pochopil. Mm -hmm. Tak jestli ještě něco, něčím jiným žijete v tom volném čase třeba? Jestli vám nějaký zbytek teda? No, no, tak lidi říkají, že jsem trochu jako workoholik, no. ale uh, jinak je to určitě sport. To znamená, samozřejmě ve jsem věku už profesionálně je nic, ale i uh, když občas jako mi nezbývá nic jiného, než jako naskočit za nějaký mužský oddíl ve florbalu, když je málo lidí, ale uh, je to prostě sport, to zná volejbal, basketbal, bowling, florbal, fotbal. Prostě jako obecně sport, protože já jsem vlastně od malička chodil na sportovní školu a žil jsem jako sportem a byl to pro mě jako priorita a takže bych si rád aspoň zachoval to, že teda, když už ne teda ta práce, tak aspoň ten sport. A stíháte? Stíhám bídně, protože samozřejmě tím, že mám rodinu, tak uh, pak je to jako komplikovaný, ale uh, manželka vlastně se věnuje také sportu a tím pádem si jakoby snažím se samozřejmě vyhovět jí v čase, když ona má nějaký tréninky, tak ona se snaží, snaží vyhovět i mě, abych vlastně měl prostor na ty sporty. No. Takže asi tak nějak, no, je to nějaká kooperace. Tak vám držíme palce, ať vám vyjde co nejvíc času na sportování, ať se můžete taky dobíjet baterky tady k tomu všemu. Tak děkuji moc, děkuji za rozhovor. <laughs> moc díky za rozhovor, moc díky za všechny sdílení a moc díky za to všechno, co děláte pro naše děti. Zase platí to nejenom jménem mým, předpokládám i jménem rodičů, kteří třeba můžou tohleto sledovat. Máte moc tady prýma práci, tak, tak držíme palce. Děkuji. Tak Děkuju. milí diváci, to byl příběh Martina, našeho zástupce tady ze základní školy. Doufám, že se vám líbil. Klidně můžete sdílet tenhle ten rozhovor, ať se dostane k ceny víc tady rodičům a můžou se dozvědět, koho to tady máme, kdo tady vede naše děti na jejich cestě. Kdybyste měli tipy na další učitelé, s kterými můžeme dělat rozhovor, tak nám je určitě posílejte. Kdybyste měli chuť se zapojit do podpory Černošické školy, tak určitě se k nám ve spolku Přátel Černošické školy můžete přidat. Tohle je za mě vše a za celý tým se s vámi loučím. Mějte se pěkně. Děkuji, Tento podcast vám přináší Benefit Plus, nejpoužívanější systém online benefitů a stravenek v Česku.